Vítáme vás u sestřihu z naší maturitní práce Panská News. V následujících pár minutách vám ukážeme, jak probíhaly přípravy a jednotlivá natáčení Panská News. Nezapomeneme ani na pár ukázek z vysílání. Ještě před prvním vysíláním jsme si museli připravit veškerou grafiku, která provázela všechny díly. Z Nelku jsme vlastně pojeli strašně jednoduše, je to vlastně naše logo a bubliny, takový bublinky poháděný vzduchem. Celé zprávy mají tři základní barvy. Červenou pro reportáže, fialovou pro hosty a zelenou pro filmové novinky. Vymysleli jsme si několik pohledů kamery a následně Kuba vytvořil pro každý tento pohled grafiku. Při našem prvním natáčení ve studiu panovala velmi zmatená atmosféra. Nikdy předtím jsme se blíže nesetkali s digitální režií a proto jsme se museli na každou maličkost ptát profesorů. Do studia nám dorazili hosté a my jsme před nimi vypadali trošku směšně. Tak jo, to byla poslední otázka. Make to. Když to trošku přesel jsou kluci, to by měla spíš tam ta kamera. A ještě ten začátek asi jenom se dáme. Možná ještě ten konec. V tom zmatku jsme si bohužel nahlídali na svícení scény a při následné postprodukci jsme zjistili, že máme celou scénu přepálenou. Problémy s osvětlením nebyly naše jediný. Ve čtvrtém díle jsme například neměli dispozici studio a tak jsme museli natáčet na provizorních místech. Že natáčíme v našem normálním studiu. Tam totiž probíhají talentové zkoušky našich nástupců. Jinak jsme ale všechny díly odvysílali bez většího problému. Jak jistě víte, blíží se Vánoce a proto je tento díl speciální. Hlavní náplní každých zpráv jsou reportáže. Jinak tomu nebylo ani u našeho pořadu. Stejně jako u moderování, tak i u přípravy reportáží jsme se v týmu střídali. Osud školy budeme i nadále sledovat. Každý jsme si vlastně ty reportáže museli připravit, domluvit si natáčecí místa, připravit si rozhovory s různýma lidma na těch místech a jedna z mých reportáží byla o výstavě filmových zbraní na Prašní bráně. Máme tady výstavu, historickou výstavu, která se skládá převážně ovšem z věcí, které hrály ve filmech, ať už se jedná o zbraně nebo zbroje. Konkrétně, když uvedu příklad některých filmů, tak je to Narnie nebo teďka novinka Tři mušketýři, které šly letos do kin. Se mnou se podívali diváci na letiště Příbram, kde jsme vyspovídali mladého pilota Vojtu a kde jsme se zeptali na pár otázek i na řídící věži. No, tak určitě jsem lítal ještě někde jinde než na Příbrami. Myslím, že to byl Benešov, pak jsme přistávali na Lipně, v Letňanech, ale myslím si, že nejlepší technický zázemí má stejně ta Příbram, kde lítám dneska. Doufám, že i budu. Můžete nám říct něco o vaší práci tady na věži? Tady to je nesmírně zodpovědná práce, protože tady odsud se ovládají všechna ta letadla a pokud tady nedáme pokyn, tak to letadlo nemůže vzletět, nemůže ani přistát, to znamená, že bychom teďka odešli, tak to letadlo tady budou lítat do té doby, dokud nespadnou. Úloha tohoto pracoviště je nikoli v řízení letového provozu, ale tady odsud se poskytuje informace o provozu okolním letadlům, tak aby osoby vzájemně věděli, aby věděli, jaké jsou podmínky na letišti a na takovém letišti, jako je to naše, tak je vlastně za tu bezpečnost provozu odpovědný zejména ten pilot a my mu tady poskytujeme informace, tak aby se mohl správně rozhodnout. Já diváky zavedl například na staroměstské náměstí, kde se rozsvícil vánoční strom. Tak strom nám svítí a nyní se zeptáme lidí, co na to říkají. Takový něco podobného bylo loni, že jo? Nádhera. Úplná nádhera. Já jsem úplně, fakt jsem z toho... Krásný moc se nám líbí, hlavně dětem. Tak jako víte, co vám povím, jako strom je nádherný vždycky, protože jsme v Praze samozřejmě, jako. V Praze je dobře, jako. Kdo žije v Praze, ten se má blaze samozřejmě. Dobrý, ale každý rok je, nevím, v loni byl hezčí než je letos. V dalších reportážích jsme se podívali na výstavu Schola Bragensis, výstavu Gaudiamus a nebo do školy Betlémské, která se v době našeho natáčení měla rušit. Do každého dílu jsme si také pozvali hosty, které potom jeden z nás vyspovídal. Od začátku nám bylo jasné, že daná stopáž 3 minut nebude stačit. A také tomu tak bylo. Hosté se někde rozpovídali až na 15 minut. Rozhodli jsme se tedy některé rozhovory nabídnout v celé délce na našich webových stránkách.
Tak vlastně nejenom hosty, ale celý třetí díl jsme pojeli tak trošku s nadsázkou. A protože se blížily Vánoce, tak se Kuba se Šimnem převlíkli za čerta s andělem a celý rozhovor byl hnedka něco vtipnější. Vítejte ve studiu, pánové. Dobrý den, zdravím za celou komunitu čertů, dobrý den. Dobrý den, já bych chtěl pozdravit za komunitu andělů zase. Tak zlobivých dětí máme tento rok úplně poprvé. Vůbec se mi nelíbí ta situace, že děti vlastně... Já bych tady ti rád skočil do řeči, protože já bych tady zase chtěl hájet tu dobrou stránku, že opravdu existují ještě hodné děti, které znají slušné chování. A já ještě bych chtěl říct, že soud ještě neproběhl, takže určitě nějaká šance na nápravu bude a uvidíme, jak ty děti si to rozmyslejí, to své chování. Do prvního dílu přijeli pozvání exkluzivní hosté Jan Lenděl a Tomáš Magnusek z filmu Bastardi 1, Bastardi 2. Bastardi 2 navazují na první film, hlavně navazují na první film, v podstatě kdo neviděl jedničku, tak se v té dvojce asi bude trošku ztrácet i to přímé pokračování. A jednička vlastně zůstala trošku s otevřeným koncem. Musí vám ty lidi, co už něco za sebou mají, nebo aspoň něco mají nějakou techniku, vám dát, jakoby, musí vám pomoct, protože nevím, co byste dělali. Ono je to v podstatě v zahraničí běžné, že třeba jako studenti z vyšších ročníků z podobně zaměřených škol chodí na praxe do televizních studií, do filmových společností a tak dále a tam v podstatě už ty šéfové si tam typujou, koho by si prostě k sobě přitáhli. U nás bohužel tady ten systém příliš ještě moc. Ještě moc rozšířený není a je to škoda, no. Mezi naše další hosty patřil začínající pilot Vojta Božek a kluci z Dub Game TV. Já myslím, že na tom dílu nás spolupracuje tak třeba 5 až 6 na tom jednom. Ale teďka do budoucna by to mělo být ještě větší číslo. Podle zadání jsme měli odvysílat také jedno živé vysílání pomocí školního televizního okruhu. Bylo to naše poslední vysílání a tak jsme opáli vzpomínkavě jako střihový díl s živými vstupy. Celý živý díl jsem moderoval sám a můžu potvrdit, že každý takovýto živý přenos je opravdu těžká záležitost. Vítejte u našeho prvního živého vysílání a u našeho posledního vysílání Panská News vůbec. Jako jediný díl jsme tento klíčovali přímo na režii ve studiu. Poté se ukázalo, že toto řešení je lepší než postprodukční, které jsme používali předtím. Když to shrnu, tak jsme odvysílali 6 dílů pořadu, který není možná dotažený technicky do dokonalosti, ale obsahově je naplněný zajímavými reportážemi a hosty. Díky práci na Panská News jsme se naučili více komunikovat s lidmi, zajišťovat natáčení reportáží, ale hlavně pracovat s digitální režií a dalším vybavením studia. Těšíme se třeba někdy u našeho dalšího projektu. Naschledanou.